zdarec. Začalo to jedním lehce nevinným článkem od pana Rudolfa Pekaře, který si zahrál na komunistu a těžce, těžce zandal to, že vytvoření hry jako je Kingdom Come 2 je vlastně plítvání penězma. To nezůstalo bez odezvy. Spousta youtuberů, spousta streamerů, spousta hráčů se k tomu vyjádřila a Dana Vávru to chytlo za spodek a to dost extrémně. Dan Vávra se k tomu vyjádřil na Facebooku. Ta hra je moc drahá. Hotovo. Vy si myslíte, že budete vydělávat peníze a platit z toho daně? Tak to prr, takové mrhání penězi, to vám zakážeme. Vaše prachy si vezmeme, však my víme líp, co s nima a půjdete dělat něco užitečnějšího. Třeba, třeba zpátky na stromy. Uh, já k tomu řeknu svý, protože mně to přijde trošičku overreacting ze strany Dana Vávry. Jo? Stát by měl takové obrovské videa nějakým způsobem regulovat a bla, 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 bla. Já nevím, já nevím. Mám to číst celý? Všichni asi víme, co bylo obsahem. Kdo neví, video, odkaz je pod tímhle tím videem a je to Bulovo a moje video. OK? Takže si to čekněte. Jde o to, že dotyčný člověk řekl, že vlastně investovat takový těžký prachy do vývoje hry je vlastně nemorální a ty peníze by měly jít na potřebný, na maminky s dětmi, samoživitelky a podobně. Jo. A tady Dan Vávra se obhajuje, že platí tým grafiků, tým programátorů, kterým dává vydělat, kteří nejsou na pracáku, na sociálce, kvůli tomu, ne, že by neměli zbytí, oni by nejspíš pracovali někde jinde, ale dobře, OK. A zároveň s tím odvádí daně státu a zároveň s tím, a to má pravdu, z čehokoliv, cokoliv si koupíme, pořád odvádíme daně státu, tak proč by někdo chtěl znárodňovat a privatizovat a neprivatizovat, právě deprivatizovat soukromý peníze soukromým firmám, Jo, strašně prostě si na tom vylít, strašně se na tom urval, tak to nejlepší. Kdybych nevěděl, že na tom můžu vydělat, tak se na to všechno co? Nový kašlu, že jo? Tak budu sedět někde v kanclu a platit daně 15 000 měsíčně. Jo? Tisíce lidí bez přehánění by bylo bez práce. Stát by přišel o těch 20 plus let, co to dělám, o miliardy na daních. <coughs> Sorá, to není z toho, co píše Dan, to mi tady jenom něco prolítlo. Peníze na matky samoživitelky má stát jenom proto, že lidi, co pracují a vyrábějí v reci, věci, třeba co děláme my, hry, nejdřív vydělají. Stát má peníze z daní, ano. Ale tak jako jasně, mělo by se to zatrhnout a regulovat. To by bylo, aby někdo utrácel peníze za takové číčoviny. Svět je složitý, jsou druzi, a vy nechápete ani na prosté základy, ale chtěli byste ho řídit. Hele, já si nejsem totiž jistý jedné věci. Jestli vůbec u člověka, jako je Dan Vávra, je takováhle sáhodlouhá, bláznivá reakce adekvátní. Jestli má potřebu se tak moc obhajovat, říkat, já dávám vydělávat lidem. Já jsem ten člověk, který drží spoustu lidí, stovky lidí mimo pracák. Já jsem ten člověk, který platí daně. Já, když jsem si koupil Bentley, tak jsem z toho taky odvedl daně. A tak dále, a tak dále. Jo? Ať si vydělá, kolik chce, ať si má peněz, kolik chce, ale mě tohle toto přijde jako těžký overreact. Fakt to číst celý nebudu, odmítám to, je to prostě jedno za druhým, těžce antikomunistický, tak jak předtím článek byl komunistický, a je to prostě hrozný hell. Jo? Fakt jako takováhle sebeobhajová z pozice Dana Vávry. Absolutně není potřeba. Je to těžká přestřelená reakce v návaznosti na článek jednoho neznámého člověka, který měl mít za sebou pár blogů. A čtenost. Hele, myslím si, že čtyřlistek má mezi dospělými větší čtenost než tenhle ten blogger z iDnes. Proof me wrong. Dokažte mi opak. Na to, aby se Dan Vávra musel takhle jako sebe obhajovat. mě přijde vyloženě dětinský. Vyloženě prostě někdo z Pratkovi šlápl na bábovičku a ten je z toho hotovej. Ten prostě se z toho může vycimbát a má potřebu se vybračet. Mám no offense proti Danu Vávrovi. Mám ho rád, stvořil skvělé hry, který mě vlastně sice nebaví, ale to je úplně jedno, to je relevantní. Jsou to skvělé hry, úspěšné hry, absolutní pecka. Jenomže zároveň s tím, protože tohle toto jsme koukali na archiv. Jo? E, profil Rudolfa Pekaře byl na i dnes smazaný, toto je archiv. A co čet nechtěl, s tím se objevil článek přímo na i dnes od Luboše Záloma. Kingdom Come, Svoboda a Trech. České internetové vody rozbouřil článek zveřejněný na jistém blogu na serveru i dnes. Autor textu v něm z jakého si ekonomicky morálního hlediska rozebírá chystané vydání počítačové, počítačovými hráči toužebně očekávané hry Kingdom Come 2. Vyslovuje názor, že společenský a ekonomický systém v němž lze vydat takto extrémně drahou hru a jejíž rozpočet by pohodlně pokryl natáčení filmů nebo seriálu na Netflix a zároveň zde tolik lidí živoří, autor zmiňuje například matky samoživitelky, je nespravedlivý. Pokud lze vynaložit horentní sumy na vytvoření něčeho tak zbytného, jako je počačová hra, jde podle autora o selhání trhu i státu. V případě, že bychom se pořád jmenovali Československá socialistická republika, pak by to byla pravda. Ano. A tady právě docházíme k tomu bodu úrazu. Bla, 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 bla. Celý článek byl fake. Celý tohle toto, co je na archivu, včetně Rudolfa Pekaře, byl fake. Jestliže například sám Daniel Vábra ve své reakci na Pekařův blog e, vymenovává, kde všude si stát vybírá v kontextu vývoje hry Kingdom Come Daně, od kontraktorů, zaměstnanců, od majitelů kanceláří nakonec od něho samotného z jeho zisku dává tím státu morální posvěcení. Vkládá a s ním každý produktivní člověk, který uznává právo státu danit, svoji hlavu do oprátky. Jenže, jestliže jste se vy všichni, kdo jste blog pana Rudolfa Pekaře komentovali, ať už formou facebookového postu, nebo třeba videa na YouTube, či streamu na Twitchi, rozpál doběla a rozlobili jste se nad nehoráznými, veskrze zlými myšlenkami, s nimi jste se setkali dobře. Ale proč se vlastně zlobíte zrovna v tuto chvíli? Proč se nezlobíte? potkáváte jiné Rudolfy Pekaře mezi našimi politiky v kultuře nebo v intelektuální sféře? Kdo řekl, že se nezlobíme? Kdo řekl, že se nezlobíme? Kdo řekl, že na to nereagujeme? Co? Jen proto, že oni své nepřátelství vůči svobodě a trhu dokáží poněkud lépe zaobalit? O něco více sympatický, méně extrémně? Odmítáte velmi správně samozřejmě neexistujícího blogera Rudolfa Pekaře, který pouze posloužil jako téměř absurdní karikatura zla, která nás obklopuje a jemuž jsme v každý okamžik vystaveni. Proč tedy odmítnout princip? Správně soudíte, že Dan Vávra si se své peníze může použít podle svého uvážení. Stále je to pro vás sobectví? Pokud ano, máte ve svých postojích zásadní rozpor. Jestliže vás bloger Rudolf Pekař rozlobil, možná je to dobrý začátek. Tvůrci hry Kingdom Come v čele s Danielem Vávrou si zaslouží každou korunu, kterou vydělají. Stát potážmo příjemci vládních finančních transferů si z jejich peněz zaslouží ani halíř. Stát, potažmo příjemci vládních finančních transferů, si z jejich peněz nezaslouží ani halíř. To je přece docela divná věta nakonec. Nejdůležitější část je ovšem tady uprostřed. A to je tohle. Ono je to však s tím blogem trochu jinak. Blog autora jménem Rudolf Pekař je něco, čemu se dnes módně říká sociální experiment. Žádný Rudolf Pekař, rozvedený bloger s příbrami, ve skutečnosti neexistuje. Jeho podobizna zveřejněná u článku je falešná, Ostatně to byl nakonec důvod, proč je nyní celý jeho blog zablokován a proč ho máme pouze na archive.org. Autorem námětu jednotlivých článků ve z velmi progresivistických, levicově liberálních, europeistických a vůči svobodě nepřátelských, kromě asi pěti bla, bla, bla je práci AIčka. Já když jsem to video točil, když jsem se koukal na reakci Bula, tak jsem říkal, že jsem strašně rád, že se někdo rozčiluje za mě. Že já se vstekat nemusím. A dělal jsem si z toho víc srandu a víc jsem se tomu smál, než bych asi udělal, nebo než by byla moje reakce, kdybych si ten blok četl přímo. A jsem strašně rád, že jsem to takhle udělal. Protože opravdu jsem z toho měl víc srandu a víc jsem si dovolil to šperkovat různýma sarkazmama a podobně tuplem, když čtu tohle. Přijde mě to trošičku podrazácký jednání. Vytvořit falešný účet a vytvořit spoustu falešných blogů, abych se podíval, jak budou lidi reagovat. To mě přijde fakt dost divný, dost pofidérní, ale zároveň s tím evidentně docela dost funkční. Ano, je pravda, že spousta lidí, kteří vedou náš stát, nám cpou nehorázně nesmysly přímo pod nos, a my Češi, potažmo i Slováci, děláme co? Sedíme v hospodě a lamentujeme. To je všechno. Když se děje něco, co se týká nás, online person, ať už jsou to hráči, streameři, youtubeři nebo úplně normální konzumenti online obsahu, tak se umíme ozvat. Ale jak? Formou reakce? Formou nějakého prohlášení, který vlastně zanikne? během pár dní, není vidět, není sledovaný, nikoho nezajímá a dál se nic neděje. Co mě ale fakt nejvíc překvapilo, byla ta extrémní reakce Dana Vávry, který má potřebu, absolutní potřebu si obhajovat, že on není ten problém. Hele, dívejte se, já jsem streamer, jsem youtuber, už XY let, není to moje hlavní činnost. Dělám úplně něco jiného, jsem grafik, fotograf, producent a postproducent. Každopádně nemám potřebu si obhajovat svý žebrání o donaty účetu, nemám potřebu si obhajovat, kolik vydělám, kolik z toho zaplatím na daních. Nemám potřebu se tvářit extrémně, když mi někdo řekne, tak jak to udělá Mikýř, podobně na uh, Survivoru, stejně jenom okrádáš lidi, okrádáš děti. Bum, ta extrémní reakce, ty to víš, jak to můžeš vědět, bla, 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 už to jelo, já jsem s toho měl hroznou srandu. Já mám výhodu, že mám téměř jistotu, že naprostá většina moje audience jsou dospělí lidé, koho by taky zajímal 46 letý borec, nějaký tejpka v 15. Poradíš mi vapku? Seber se a tání chrápat mladej. Rozumíš? Ale Fakt mě extrémně překvapilo, jak neuměrně reagoval Dan Vávra. Proč má potřebu si tak moc obhajovat? Sorry, no offense, já to nemyslím špatně. Já mám pár velmi bohatých kamarádů a jednomu z nich jsem nadhodil bráchost. Nemáš ty věci nakradený, co máš, ty prachy. A hodil jsem to ze srandy, rozumíš, ještě s úsměvem. Hej, v tu chluku, zamrzl čas, slyšel jsem křupat let, On se na mě podívá a říká mi, já mám všechno čistý, zeptej se mých advokátů. A říkám, tak přesně v tuhle tu chvíli, ti to nevěřím. <laughs> Chápeme se, jo? A úplně stejný je to tady. Ta potřeba se zatvářit strašně vážně, strašně seriózně a obhájit si to, že já nejsem ten špatný. Ježíši Kriste, proč taková extrémní reakce na nečtený blok, nečtenýho člověka, nezajímavého člověka? A jsem rád, že jsem byl jeden z mála, který se tomu smál a dělal si z toho srandu. Teď bych se fakt extrémně chytal za nos. Zajímavý pokus. Zajímavý pokus, zajímalo mě, si tohle celé vyjádření od Luboše Záloma je nebo není pravda. Jestli to je nebo není nějakým způsobem validní, nebo jestli je to další rádoby pokus na lidi v online prostoru. Jedna věc je ovšem fakt. Do jednoho do jednoho, byste se měli zajímat, co se děje, proč se děje a zamyslet se nad tím, že pokud někoho vytočí takováhle blbost, takovejhle evidentní nesmysl komunistický, jako ten Rudolfův jo, blok, tak proč vás takhle nevytáčí ta aktuální situace. A to jak Čechy, tak Slováky, tak i ostatní národy. A když už vás to vytáčí, tak co s tím budete dělat? Já se s tímhle tím s váma loučím. Přijďte za náma live na stream na Twitch, na YouTube, dejte odběr, like a sdílejte tohleto video, potažmo dropněte koment kvůli nabůstění algoritmu a čekněte mi kofy za každou podporu. Budu neskutečně vděčný. Mějte se krásně. Čau, čau, čau.